Stalo se to v metru. Četla jsem si nevyřízené pracovní maily a toho chlápka si všimla až někdy těsně před můstkem. Tehdy jsem si říkala, že jsem si neměla ostříhat ty vlasy tak nakrátko. Lesbo skurvená vole, řekl nahlas a vstal. Kundo lesbická, pokračoval v nadávkách. Lesbo skurvená, narvu ti ho do huby, kundo, abys věděla, jak to má bejt. Pak vystoupil a stále něco řval. Snažila jsem se nevšímat si pohledů lidí v metru. Jako obvykle nikdo nic neřekl. Ale stále na mě všichni zírali. Ani já nic neřekla, i když jsem právnička. A proč taky? Policie mi nepomůže a soudy pravý důvod, proč na mě útočil, nepotrestají.